Víš co, je mi to jedno, já kdybych měla 150 bradavit, mi to je jedno, protože já jsem se naučila milovat svoje tělo. Aha. Ale jakože bez srandy, to bylo to docela téma u mě, protože já jsem měla problém po porodu, hlavně po těch 2 dětech, že jsem si říkala prostě, hej, už ten zadek není takový, jaký byl a prsa nemám takový. Čím si rodila? A říkala jsem si, že prostě, protože samozřejmě, že to tělo není takový, jak bylo v 15, v 16, ale tak strašně jsem pořád si to opakovala, až jsem začala být fyzicky nemocná. Měla jsem problém s žaludkem, s játrama. A pak jsem šla k jednomu doktorovi, který je 70letý pán, který dělá dlouho už normální doktorinu, klasickou pediatra, zároveň nějaký neurochirurg, ale dělá i čínskou medicínu. Aha. A my jsme se bavili, on mi dal jako jiné věci a pak mi říkal, každý den poděkujte svému tělu za to, že vás nohy nosí, že plíce dýchají, že máte hlasivky, které vás živí. A začala jsem regulárně před spaním vždycky každý večer říkat. A to už si naučila svoje děti. Říkáme, děkujeme nožičky za to, že jste nás nesli, děkujeme plíce, že jste nám prostě dali vzduch, bla, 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 bla. A já se od té doby cítím strašně dobře. Úplně mi je jedno, jestli mám nějaký strie nebo celulit. Samozřejmě, že mám, ano, jsem hubená, ale jasně, že mám nedostatky, takový ty časopisový, ale čert to vem, já mám 2 zdravé děti. Ježišmarja, mám práci, kterou miluji a nic jiného nepotřebuji. Fan Radio.